Takže ahoj lidi, vítám vás u nové série je z Jak vycvičit draka v Minecraftu. A dnes mám v plánu postavit takovou menší stáje pro draky. No a do píče. Pardon, jestli budu mluvit trošku prostě. Protože tady po mně budou útočit draci jako blázen. A to jako, že hodně po mně budou útočit. Pecku, pomoz mi, prosím. OK, takže zaprvé musím najít svoje další draky, protože tento mod Jak vycvičit draka nemám vůbec poprvé. Takže tady mám nějaký ty svoje draky. No. Tak. Takže já ahoj. To pičo. Do prkeny rady. No, radši sklepnu do kreativu. Bo tak zatím. Tak jsem tady, no tak jdu teda hledat. Ty si tady sedni. No a napřed si se najdu nějakou tu svoji stelu. A nejspíš se ptáte, kdo je ta stela. A nemyslím tu stelu z Helva Bossu, ale myslím stelu, ale prostě mě napadlo nějaké žádné jiné jméno pro draka. Teda. No tak. Stella je takový ten velký drak, jak měla ta jak měla no víte, jak měla ta škyťáková matka. Friends? Dobře. Nevadí? No. Jasný, teď jsem někde v píči. No, tak. Krok 1 je najít nějakou. To jsou mý draci. Takže tady mám Flakotu, Damona a ještě Buřinu. No. A teď mi teďko nejspíš budu moci pomoct. Samozřejmě nemá sedlo, takže mi to celkem no, takže no. Flakota, Buřina a Damon by mi teď mohli pomoci najít stelu, což nevím, jak je to. Což nevím, jak by mi ti draci mohli pomoct najít stelu. No. No, je tam jeden z těch hajzů. A pokaždé, když jsem se skočila nějakého nočního běse, tak mi buď to chcípl, anebo náhodou někam
A nebo odešel někam do prdele. No. Tak. No, hypercku. Ale nechci. No, tak jo. Tak. Ještě se rove. No, tak. Jak jsem už říkala, v této epizodě, této první epizodě bych se mohla postavit nějaký ten příštěšek pro draky. Takovou dračí stáj. A když tak mi napište v komentářích, jak tady aktivovat ty sedla, protože vůbec mi to nejde, jako. No, tak. No. Počkej, kde to jsem? Samozřejmě, teď jsem zase někde v píči. Odletím si. Teď se mě dohoní. Super, teď zase hovno vidím. Jde se domů. Tyto série budou převážně v kreativu, protože vážně se nechci tady srát s draky, který na mě budou útočit. Taky mám zase někde v píči. Bože. Ryba pomůže? No. A během této série bych chtěla získat všechny draky, co jdou tady získat. A to zatím mám jenom tohoto červenýho. Co mám zatím jenom demona. Na bužinu a tady prcka. A ještě jsem několikrát měla bez zubků. No, tamhle třeba proletal nějaký noční běs. A když tak mi prosím napište názvy těch draků. Tady mám... No ne. Divoký. Ty kdyby šli ochočit. Nejde. Co jsem čekala? Ne. Ne? Bože. Tak, dobře. No. A už se mi několikrát stalo, že se mi ten drak bugnul do domu a málem chcípnul. Tak jsem kvůli tomu musela rozborovat půlku domu. A takhle to dopadne. Aha. A u draku nenechávejte otevřené okno. Stejně to bude k ničemu, protože stejně se do vašeho domu teleportnout, ať už to dopadne jakkoliv. To byla pěkně pořádná věta, ale no tož. No. Takže teď na chvilku pauznu a až budu u toho, až najdu Stelu, tak se zase ozvu. Zatím, dámy a pánové,
lišky a lišťata. Už se skoro blížíme ke stele. Už to cítím. A tam je krásný mlčný běs. To jo. Ale pokoušet ho nebudu. No jo, buřino. Už jsme skoro tam, nejspíš. Říkám nejspíš, nevím to přesně. Kruce písek, už jsme zase někde v háji. No což, jdeme hledat. No ne. To by byl pěkný přírostek do mé dračí rodinky. Stejně jako těch několik bezzubek a nočních běsů. Do píče. Tady jsem tady měla. No, čau, Edva. No. Takže zase to střihnu a ozvu se, až skutečně tu stelu najdu. A nebo zkusím ochočit tady krásného nočního běse. Dalšího nočního běse. Do prkeny rady někam ulítává. Ach bože. No, teď budeme zase. Jsme blízko. No, a taky mám v plánu vydat top 10 mých oblíbených. A taky mám v plánu na tenhle kanál vydat top 10 těch mých nejvíc, podle mě nejvíc atraktivních postav z Has-Beenu a Helluva Boss. No, tak budu pokračovat v pátrání a mějte se. Tak prozatím to zadestřihnu. Dámy a pánové, máme tady nový přírůstek do mé dračí rodiny. Napište mi schválně do komentářů, jak se bude jmenovat. No, schválně dám a ještě si pamatuju o stele, že jsem naposledy viděla u portálu do Netheru. Takže musím najít nějaký portál. A až uvidím portál, tak uvidím i samostatnou stelu. Tak nic. No tak tady bych asi ukončila video. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, odběr a u další epizody Zakousek draka v Minecraftu. Pa!